Nádherná černá Fabie se startovním číslem 3 v tuhle chvíli na startu. Roman Odložilík v Praze na třetím místě. Určitě si bude chtít spravit chuť. Je to takový kompromis. Už jeden závod tady ve Slušovicích vyhrál na pokyn Pluta, Vedělin Harta. Tak Roman Odložilík je průběžně 14. v mistrách České republiky. Kde to může být o hodně víc vyházenější, jak tady to bude bezpečnější, tak tam to bude zase nebezpečné. Uvidíme. Dobré občas lidi a máme se všichni.